Tiros. Ei, galera. E xixi, eu tô ebro, pá. Na zelíčka jsem Šivry a dneska tu máme hru Quake Live, což je upravená, updateovaná verze Quake 3 z roku 1999. My jsme si prostě jeden večer chtěli zahrát něco rychlejšího, jen for fun, na 15 Quake. A popravdě jsem byl docela překvapený, kluci byli docela překvapený, jak moc nás to chytlo, jak moc jsme se u toho bavili a vzniklo tohleto video, takže si to užijte a vy starší boomři si hezky zapomínejte na to, co se dřív prostě pařilo. Jdeme na věc. Ne, hua. Ne, hua. On to dělá, když to je tady ještě, hua. Ne, už tam lečí raketák. Ne. To je nic, já nechci, jdi pryč ode mě, ty jsi viděl. Ty jo, on tady jde ten. On vlastně, když skáčeš dobře, jak tupe lítáš, co? Teď tady chcípeš, ty jsi viděl. Ne, jo, to přežil. Jo. Do pí... A ti mě to... Pose. Ty vole, kde seš, ty sračko jedna p***ka? Jo, já se tam přisral. Třebu health, ty vole. Ti dám mega life, ty zmrde. Já ti dám tohle. To nesem já, robí. Jo, ty kurva. To je zmrt. Ty vole, kámo, co seš? Ne, z obou stran. Je tady. Ah, yes. Ty vole, jdi s těma raketama na hvězdu. Ty mě kdy za zdi, vole. Ty zmrde, já že vidím za zdi, vole, co to bylo? Raketa z prdele. Sračko, chci pryč. Ty vole. Yes. Do 50, ty vole. Já pivo, budu mít asi nový auto, ty vole. Nice. Nedošli. Tady to je. Ježiši, ne! Prostě Petr, jsi v každý hře musí mít nějakou prostě kempu a tam, tak tam nebudeme chodit, víš co, musí se kapsat. Tak jo, vy mrtky. Ty čuráku, je tady wow, pár, vole. Ty zmrdě, vole, brunerský. To je ona, no, debile. Tehdy nebyl, co se mnou může dostat. Ty sračko, já ti na to sru. Ty vole, on nechcípne ten sráč. Nechce, no. Ty vole, zdechni už sračko. Hej, on ne, on prostě nechce umřít, ty vole. Jdi tak, ty jsi debile. Tak to jsem fakt se nebál, že bych teď umřel, ty debile. Jarararara. Ne, tady slyším clock damage. Pojďte vy mrtky. Ty vole, pivo, klidni se tam. Ty zmrdy. Já schodil. Vole, prostě ty vole, pivník přiletěl agresivní, ty. Ten chce krev, ten nečo. Au, au. Ty chcípí, ty sráči, nesralej. Spadl. Choose. Ty zmrde, ty mě sereš tam nahoře. BFG Brunner. Drhám zpátky na svýho místečka. Ty vole, ten granát letěl se mnou do chodbu. Jsem to přímo v les teď, já se to zvedu. Cípneš tam nahoře, vole, a já se ti budu svávat, ty svině. Kde je Battlesuit govru, tady chcípneš na smrt. Rára. Tady chcípneš na smrt. Ty jsi čurá. Mám 7 HP, nech mě bejt. Já tam nebudu chodit, ty tak... Tak pojď! Pojď si pro mě! Rrr, rrr, rrr.
Kurva, co to znamená betusuj, do... Znamená, že chcípeš. Ne, uteč. To jsem o své utéku, ne, ty vole, přepínání těch zbraní. Jsi tam vybíral, ty svině, já jsem to slyšel. Jseš úplně k hovnu, proto tě nechala. Jau, to je sračka, že to funguje. Fuj. Ty moje genius, prostě ty. Rrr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 r
Kde seš? Do kundy. Jak jste mohl dát takovou sračku? Já nevím prostě. Do píč. Jau. Co tady děláš, ty čuráku? Papa, do píč. Pojďme udělat zbraň. Ty seš demon. Já jsem slyšel ten výskok. Čumpivo. Ne, jak jsi to věděl, že tam půjdu? Jsi tam probíhal. Jsi nechal zabít. Že to nejde. Odkud? Ten Petr má zas místečko, vole. Střílej, ježiši. Ty vole, vyženem ho těma raketama. Co, ty tam není, ty magore. To stíli, že tam dávno nejseš. Ne, nech mě říct, ty má vírus 2 skóre, o to. To je retard, to těž. No jo, vy jste všetci píčo pro playeri Quakea, že jo? Jo. Ten píčus tam furt chodí na tu plošinu, je kamo. Smahni toho Brunera, kurva! Ne. Demente. Kdyby věděl začít toho. Brunner. On je dement a nechápu, proč tam leze furt. Mě to baví. Ty vole, potřeba už dělat ty tisí obliče. Čau. I love this game. Poleč pivo. Miluju to. Jo, já budu milovat, ještě budu jednou rukou držet po skrky a druhou buší do držky. Vypadá tak vtipně, ty píčo. Au, ty čuráku! Ale tam je nahoře ještě nějaká plošina. Aha. To byl jaký squad damage, ne? Squad damage? Nejdeš tam, ty čuráku, jeden vyjebanej. Nechodej, jak lítaj ty rakety. Nasrdí. Ne. Čus! Já už jsem tam byl, že jo, a pivo mě prostě cítíš takový čuráku, píče. Já tě nenávidím, ty jo, vybrdaj. Jak to furt se skočit? Ne, to ve, nepůjdeš tam prostě. Ty seš koko. Já do toho vlít. Čau. Ježiš, ne. Ty seš šurák. To je sketa, ty vole, hrozná. Kámo, vždyť si úplně vteřinu. Ne! Tak vy zmrdí. Do p***i, on tam skočil. Ty vole, já nechci! Jděte do hajzlu, já! Jsi skvada, vole. Do prdele. Ty vole. Pivo, hezky se pro... Tohle mapa mě baví nejvíc zatím. Co mne protože za tebou, to... kámo? Ty vole, ten demet tady skáče, co seš ty. Pivo má minus 3. Pivo zase letí dál. To je sračka. Pojď pivo, už na to je čekám. Do prdele, do piči, byl skurvenej. To jsem nebyl já, to byl Petr. A bereš už prášky na erekci, ty starý čur. Ty debile, já tě nenávidím. Do prd... Ne! Ty vole, on má vstek. To je dobře. Jo. Probuď ten vstek v sobě, pojď. Někdo letí z mapy.
Ne! Jsem se chtěl skrčit a ono to... A víš, co se stane teď, Pečo? Máš už tu spanou kočku, Petře? Jak začíná jít místej? Fakt spadl dolů, sáme. Kámo, kočka není tak uspaná jako ty, ale... Co tam je? Ty seš čet. Ty máš kvad damage, věď jo? Jo. To... Díval bych se, jak z tebe vytejká život, ty vole. Ty má mi strčá ušky. Jde po mně hrozně zlej. Co tě to je podám jak malou couru pod sem? Ne, prosím, ne. Ty vole, nerko. Jau, špindo. Ne, jau, skoč pryč, Petře, skoč pryč. Ne! Pivník kvadník. No to je mi hovno, když do mě střílej dva a pak si navzájem zarávám hodně šuliny, vole. Odleď. Jo, jo, jo. Dej mi kvada, ty sračko. Ne, to je můj kvadák. Ne, prostě nemůžu nic, vole. Nevidíš mě, nech mě vidí. Čo prejlo zvídí, vole. Prejlo z tyho. Ne. Ne. Odletěl jsem do píči, jo. Plus. To jsem dostal. Zmrde. Ty debile, já... Čus. Ne. To spadlo dolů. Nech to vejt. Ty seš čukákra. Asi tak k tomu, kterýho... Se kterýho to chceš to hodně, ty zmrde. Jak to nevzal poprvý. Ty sračko zasraná. Ne, zrovna mě tak bavilo. Ty vole, to byla dobrá mapa. Dáme jsou... ještě jednou. Šus! Šus. Je tady vole na koc. Kamo musí říkat furt čus, když to sejmeš. Čus! Keep it going.